Kdo se spoléhá sám na sebe, nepoznal vlastní nedostatečnost. A není dobře, když si člověk myslí, že je moudrý. Moudrost musíme hledat především u našeho Stvořitele. Musíme plně studovat a zušlechtěvat ducha. Když se na něho opravdově spolehneme, pak budeme jako strom zasazený u tekoucí vody, jenž dává své ovoce v pravý čas. Pak budeme dobré mysli a žádné pomluvy nás nerozhází. Nebudeme se ničeho bát, ani smrti nejhoršího nepřítele. Prostě budeme vědět, že nás nic na nebi ani na zemi nemůže připravit o Boží lásku.